A výborně, vy už jste tu, dobře, perfektně. Vítajte na mezinárodní vesmírné stanici Polaris. Máme tu menší mimozemské stretnutí, pan... Dodgeris. Pan Dodgeris, výborně, těším. Já jsem doktor Kelo. A moc vám to sluší, pane Kelo, máte taky krásný plášť jako já. Já jsem si ho taky vzal, protože budeme tady, dámy a pánové, řešit mimozemské střetnutí. Ano, ano. Nevíme, jestli to bude úplně hororovka, ale počítáme s tím tak trošku. Ano, hlavně to tu nevyzerá vůbec jako Minecraft. Ano, to je další věc. Vlastně my hrajeme Minecraft. Jinak zdravím všichni gamerovce a gamerovky, tě vítáme vás u dalšího videa. A tahle mapa teďka vyšla a je brutální, jako to už jste si určitě všimli, vypadá to tady moc hezky, je vlastně vytvořená rovnou od Nvidia ve spojení tady s Cyclone Studios, asi to vyslovuju úplně špatně, ale vytvořili tuhle fakt jako hezkou mapu. No, takže máme tu větší problém s mimozemšťalmi a posunul bych se kvůli tomu dělej. To jsou, kámo, hrozně hezký dveře. Já se fakt jako necítím, že bych hrál Minecraft, tohle vypadá úplně jinak. Ty jsi něco sebral. Yes. Nějaké SD karty. ID karta. Máš. OK. Data manuál, 8 stránek s návodem. Super. 1 hour later. Je tady vytvořená umělá gravitace. Pak je tady Polaris Engineer Kit, že všichni bychom vlastně měli mít pár určitých věcí. ID kartu, tu už vlastně máme, tím vlastně můžeme otvírat ty dveře. Pak je tady Arc Welder, je to nějaká zajímavá věc na to, aby jsme se mohli bránit a útočit. Pak motion sensor, který když držíme v ruce, tak nám to říká, když jsou někde v okolí nějaký věci jako odpad, bych řekl, nebo prostě trosky, zbytky věcí. Potom je tady wrench, můžeme s ním útočit, ale současně s tím můžeme povolovat šrouby a šroubovat v určitých lokacích. A pak je tady medical kit, takže s tím se asi určitě budeme healovat. Takže, Kelo. Jseš připraven? Yes. Já tam mám vložit data kartu, já myslel, že tam mám použít tu ID. Zkus to ty. OK. A už to funguje. Tak jsme přistáli asi na planetě Elix 264, nebo jak to bylo? Kelo, slyšíš to? Work, you stupid thing. Work, you stupid thing. Head over to the console and enter your ID. Jo, máme jít ke konzoli a vložit tam ID, to je asi tady, že? Yes. Vložte to tam, pane Kelo. Všechno je to rozbitý, Kelo. Nic nefunguje. Většinou to rozbitá, že já přijdem. Animace a dveří je cool. Takhle. Ono je to totiž tady vpravo i vlevo zamčený celý. Tyjo, vidíš, jak to ještě tady z toho padalo? Tak máme najít jiný dveře. Říkal jsem si, jestli tady taky náhodou za tím rohem něco náhodou nebude a nic tam není. Co Kelo, mě to jde tady otevřít, pojď. Hej, zajímavé, zrazu to jde. Jo. Tady to je zavřený. Tady jsou nějaký... Kelo? Use vents? Kelo? Kelo, pojď za mnou. Ty krásu, cože? To je... Má zajímá, jak toto vyzerá bez RTX-ka. Ray tracing. Kámo, to bude hrozný rozdíl. OK.
Taky jsi to vypil. Jo. Jak to, že to tam je oranžové? Ano. Takhle ta hra vypadá úplně jinak, ty jo. Jo. A mnoho lepšie. Ano. A když jsme u toho, tak určitě víte, že delší dobu spolupracuju s Asusem a NVIDIA. A taky možná víte, že mám RTX grafickou kartu 30kové řady, a to konkrétně 3080 Ti. A musím říct, že pro mě přechod z 2080 Ti byl fakt obrovský. Mám teď mnohem víc výkonu a funkce jako RTX nebo DLSS fungují ještě mnohem lépe a díky tomu mám i více FPS, když ta hra ty funkce podporuje. Jinak, u mé grafiky mám i ventilátory, které se roztočí, až když se karta zahřeje na 55 stupňů, a to všechno si můžu ladit v aplikaci GPU Tweak. Mimochodem, tu mám pro vás ještě doporučení rovnou od NVIDIA a Asusu na grafickou kartu 3060, která je sice méně výkonná než ta moje, ale funkce jako Ray Tracing, DLSS nebo Reflex umí úplně stejně. Je aktuálně v akci a za ty penízky to může být hodně zajímavý deal teďka na Vánoce, tak se můžete podívat, odkaz vám dám do popisku. A pokud někdo z vás má podobnou nebo stejnou grafickou kartu, tak mi to můžete napsat i do komentářů, jak jste spokojení. Tak jo, Kelo, pojďme asi sem dolů. Jo, asi určitě. Hello! Alien Encounter, ano, to je název téhle mapy, mimozemské střetnutí. Yes. Já jenom čekám, kdy tady na nás vyskočí error, ale to asi nemůžeme ani otevřít tou ID kartou. To jsou ty dveře z druhé strany, které na mě šly otvorit. No, hlavně tam bude přetlaková komora, proto tam je ten airlock, předpokládám. A vlastně tady v ruce máme ten motion scanner. Zatím tam nevidím žádnou tečku, ty jo? Nič. Hello. Yes? Já jsem tady našel ty medkity. Tady v tom, koukně se tam nahoru, ti ho taky nedá. Nope. Jinak, jak to mám v ruce, tak to vypadá hrozně hezky. Hele, tady jsou rozbitý dveře. Yes. Myslíš, že můžeme projít? Ach jo. Já bych proskočil rychle, jak se přivotevřou. Ale nedá se nic dělat, no. Musíme najít jinou cestu, jak nám to řeklo. Jinak lidi, pokud se vám líbí tahle mapka, tak určitě budeme velmi rádi za každý like, protože přišlo nám to jako hodně zajímavý. Kamo, to je hrozně cool. Že je to světlo. Ale keď se pozřežeš, tak to je ten prach tak jako Power of Range, vzduchu. Yes. Aj se, mě ho to dalo. Hello? Yes. Oh, fancy, fancy. Hello. A teraz jsem doktor engineer Kelo. Ano, ano. A tu jsou nějaké datakarty. To našel tuto na zemi bola. Aha. A tady v tom nic nemáš? What the? Oh, tímhle to šlo otevřít. Já se to čeraboval, jsem prostě dobrý, že ti povím. Kámo, to je fakt jako kdyby si hrál Aliena. Znáš tu hru, předpokládám. Jep, je to celá zabavná hra. Tyjo. Oh yes. Komunikace. Hello, hello, hello. Kámo, ty fancy židle. Já jsem chtěl, že si můžem sadnout. Nejde? Ach jo. Já bych tady seděl u toho nejraději, to by bylo super. Teďka otázka, na jakou stranu půjdeme. U tebe to je zavřený? Tam se nedá dostat, aha, takže na dvoju. Super. Jsme v části E13. OK. Inženýrský výtah. Ale který z nich to je, že? Ten to nefunguje. Tady to je zavřený. Ten to jde. Oh yes. Mám kartičku. Pip pip. Oh, hustý, kámo. A teďka chceme tu výtahovou hudbu. Hold on. OK, slečna, pustíte nás dole. A bezpečně. Já slyším, jak tam něco píše na klávesnici. Aha, musíme to nějak manuálně přepsat něco. Aha, a že v blízkosti detekovala pohyb. No a už to začíná, dámy a pánové. To je věc, na kterou jsem hrozně zvědav, protože my nevíme, co nás tady bude čekat. Máme používat skener náš. Ukazuje ti to něco? Když tím klikneš, tak to nežer robí, OK. Hrozně to pípá na hlas, Kelo, tady. Kelo, Kelo? Čekal jsem něco víc puntík jako... Puntík něco víc zlýho.
Ale dle mého tady máme jít. Pojď. No, já si myslím, že musíme někde prepísat ten... Dle mého to bude tady, Kilo. Jo. Další malej robůtek, nebo těžko říct. To mi připomíná úplně těch pardalů z Stargateu, z Hvězdy brány, těch replikátorů. Je to tak. A hned další, pojďme ho vyflaskat rovno. Nemám jít sem náhodou. Jo, super. Kilo, tady jsou 3-4. Ty jsi umřel. Tak to tě dobře vymlátili teda. A to ma hitli dvakrát možno. A little longer than a few minutes later. Vítej zpět. A zpět, nic a se nestalo. Tady jsou ty výtahy. A máme jeden z dvou teďka opravený. Okay. A dle mého teďka musíme na tu druhou stranu, která byla předtím taky zavřená, a tam bude ta druhá část a pak se nám otevře výtah. Jo, je to tak, je to tak. Tak ten už je větší, ne? Nebo se mi to zdál? Oh! Ten už je větší, ten na mě kývá se mi zdál, nebo co se to tam jo, děje. Jo, to vypadá jako kdyby měl nějaký ocas a má tři oči. Fuj. Kelo, mi se to vůbec nelíbí. Musíš mě napadně? Půjdeme se shiftem, půjdeme takhle sem doleva nenápadně, budeme doufat, že ono nás nepůjde. Hlavně u ta samé těch, co jsou tu za tými dverami? Jo, Kelo, máš ho tam. Musíš je blážit potichu. A hlavně ať toho nevidí. Sice má tři oči, ale nevšim si toho. Vodičky. Kelo, tady jsou nějaký vajíčka. A oni se z toho klubou. Oh no. Jo. Ty krásno. Dobrý. Asi v pohodě. Tyjo, ty kytky. To je hrozně cool. Vzorek rostliny, 15 000, 17 000, ty kráso. Hele, tady je ještě jeden skovaný za rohem. Co chce povedat, že jsem mi zdal, že jsem tam viděl nějakou nohu? A, datalog jsem našel. Nice. No ale teďka, co s tímhle týpkem? No, hen tam je rebrík vedle něho, ale úplně nevím, či se mi chce. Když půjdeme za ním... YOLO! A nevš, on zmizel. Oh no. Dobré, hackujem. No to je to lehčí, takže... Dobré, do výťahu. Friško. Ale je zvláštní, jak prostě on jako fakt hnedka zmizel. Já jsem ho ani neviděl se hýbat, prostě najednou tam jako nebyl, takže... Určitě se s ním ale ještě potkáme, uvidíme. Mačkám tlačítko, pip, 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 pip. Wait, hang on. Ona nám řekla, že máme počkat a že tam je problém, já nic nevidím, Kilo, ty něco vidíš? Ne, vidím tvoj křík. Máme se probudit. Jo, už jsme vzhůru. Jo, havaroval nám výťah. Čau, Kilo. Hello. Jseš okay? Moc blízko. Jde to. Ptá se nás, jestli jsme OK, a si myslela, že nás jako ztratila. Okay. We're now on the engineering deck. Cargo is one deck up, so you'll have to find a way to get there. Okay. Se tady spustil alarm teďka. Disable that alarm, but security systems have locked me out. Gonna need a security ID to let you into the maintenance tunnels. Ale systémy jí nějak vyply přístup. Jo, já vůbec netuším, co se tady vlastně jakoby děje pořádně. Jo, musíme získat security přístup, čiže potřebujeme jako keby upgrade tu kartu, co máme. Uh-huh. A ona taky správně říkala, že cargo by mělo být o jeden sektor dál nebo něco takového. Nevím přesně, jak to řekla, ale musíme najít zase nějakou další cestu. Tady ti to jde otevřít? Mně totiž ne. To je maintenance tunnel A, teď ale to se vrátíme naspäť. Jestli náhodou... To jde otvoriť? S tím výtahem nemůžeme... Nope. Nemůžeme. Čiže... Alright, hold on a sec. I can override the access to the store. Jo. Jo, super. Na chvilku se jí to podařilo otevřít, takže jsme se mohli dostat dál a tady... Yes. Máme tu zbraň. Já mám 8 nábojů. Hezky. Máme najít nějakou tu něco.
By jsme získali maintenance kartičku. Ne, už mám maintenance kartičku. A jo, my máme i tu security, já jsem si to asi vůbec nevšim. Možná by bylo dobrý, kdyby jsme si dávali víc pozor na to, co nám říká a podobně, ale jsme rozrušený tím, že vlastně hrajeme Minecraft a vypadá to takhle. Tak. Teďka jsme v přístupových tunelech, jo. Aha, teďka slyšíš říkalo? Kelo, nechceš jít na druhou stranu tady, jak jsem já? Já jsem v nějaké ventě a vidím tam dvoch mimozemšťanů. Jo, Gimre, vidím tě. Jo, tady jsou data. Ne. Mám pocit, že tě zabili. Zlepšila dosah signálu, super. Musíme se dostat do sektoru D2 a tam nám potom otevře dveře na konci. B, takže tady u B možná bude D. Jo, tady jsme nebyli. Střílíš? Jo, už nás zase neslyší pořádně a my ji taky neslyšíme. Tady je Bčko. Pojďme se zkusit podívat sem, tady je storage. A ve storage je další karta z daty. Takže ji seberu. Nice. Hele, tady Dčko, mám to. Pojď za mnou. Kámo, tam pri těch dvojkách jsem stál. Fakt, tady? A ty jsi to celý obešel dokola? Hej. I managed to boost the signal. You need to go through the cooling tanks in sector D2. OK, musíme jít okolo chladicích tankerů v sektoru D2, takže to už víme. OK. Tady to je zavřený, je tady dokonce airlock. Nebude tady venta zase nějaká? Hledám. Protože jinak nemáme šanci... Aha, ono to jde otevřít. Takže přetlaková komora, to znamená, že se tady nám možná i změní gravitace. Uvidíme. Ty krásu, ta animace je fakt hezká, jakože... To... Jo, funguje to. Ano, je to tak. Ty krásu, Kelo, to je hustý tohle. Já mám jíst do Dčka, že? D2. Padlo si do vesmíru a zabilo tě dva. Okay, očividně ty trámy uprostřed nie sú až také pevné, jako by se mohly zdať. No. Kam a ďalej, teďka... Šefe? Třeba sem. OK. Tady je reaktor, ale... OK, You'll have to find a way down. Okay. No, my jsme odborníci na reaktory. Raft nás naučil svoje. Kelo? Tady je žebřík. To vypadá, že to je ono. Yes. A máme tady kamarády. No pojď. Dobře, tak ti zastřelím. Pojď dolů, Kelo. Gimlik, jsem tu. Je tu radiace, treba na to být opatrný. A pro mě oblek nemáš, co? Zabudl to v druhých nohavici, jak vývorky. Jo, to budou ty dveře určitě. Yes, je to tak, Kelo. Jo, a máme si dát pozor na to, aby jsme se nedotkli té kapaliny. Předpokládám, že nás to hned zabije. Jinak tady jsou zablokované dveře, Kelo. Vidíš to? Tak moc chcem skočit do té zelené tekutiny. Je to jednoduchý parkour, nejde to pokazit. Povedal a padl dole. Ne, já zatím žiju. Tak, jsem asi ne. A máš ho tam, ty krásy, tě malé vzchodil. Ještě jeden má skoro chtěl zhodit. Já jsem to viděl, to bylo vyčúraný. Bůh ti do toho, yes, super. Okay, tady to je zavřený a tady je to taky červený, takže to taky bude... Aha, tak ne. Tak tady to jde. Okay, you've reached jo, a jsme tady. You need to reverse the large turbine in the next room. Aha, máme nějak nastavit, ať ta turbína se otočí. Je to tak? Yes. A potřebujeme nějaký aktivátor, takže dle mého nějaká jiná a další karta. Počkej, tu je něco. Power invert. Hele,
Já tady mám taky tlačítko. To možná musíme zmáčknout. 2 ze 4. 2 ze 4 máme. Takže musíme najít ještě 2 tlačítka. Ok. Takhle. Musíš se nadechnout. Našel jsem další. Yes. Vydávat to zvuk ještě. Kdybyš počít také tak si blízko toho. Jau. Mě to teďka bouchlo. Amo. Hezky, super. A teďka už se jenom dostat nahoru. Great job. Should be able to vent the fans now to redirect power. Tam je žebřík, že u tebe? Yes. Super. Let's go, baby. Tak, a teďka už to asi půjde. Ty jo, víš, jak to vyjelo? Right, I can see the fan speed dropping now. You should be able to climb up onto deck 2. Kelo. Jo, jak jsi ma vylakal. Tak, pokud se nepletu, tak teďka nám říkala, že můžeme se dostat do té D2, že tam máme vyšplhat. Ty jo, vesmír. To bylo hustý, ty jo. Chtěl bych být někdy ve vesmíru. Nice. Jo, to jsou chladící systémy, Kelo. Skočil si přímo do nich. Musíš to asi obskákat. A tady je ten žebřík, o kterém ona povídala, že máme vyšplhat nahoru. A je tady hodně parkouru. Parkour. Super. To se těší, že je těba pomlelo. Ne, já jsem se zvládl zachránit. Zavřený, že? A děl to ne, musíme jít dělej. Aha. Tady ještě kousek, stačí, když to projdem. Já už tam za chvilku budu. Yes. Už tam skoro jsem, Kelo. Nice, poslední nice. 2 žebříky, pravděpodobně. A teďka z téhle strany. A asi můžu skočit rovnou na ten žebřík. Jo, je to tak, tam potom skáčeš na žebřík. Teďka doleva. Jak se nám směje, že jsme nespadli. A že se blížíme, Kelo. Už jsme velmi blízko. A jsme u toho karga, tak jsme se měli dostat. Takže správně. Charge! Yes, hezky. Jo, a tady vzadu je ten obří. Big boy. Big boy. Error. výzkumná laboratoř. Něco mi říká, že tady bude nějaký super loot. A taky se mi líbí, jak tady mají vystavený ty věci. Prostě jako v laboratoři. To jsou nějaký chytěný. Tady má jednoho vystavenýho. ID card. Jo, super. A zase. Jo, už. Here, look system. You made it to cargo. Go down the elevator and let's get out of here. Okay, máme jít dolů výtahem a dostat se odsud pryč. To bude pravděpodobně asi tady, ne? Cargo elevator, je to tak, Kelo. Tady u mě. I see. Pojďte, pane. Máme naskenovat ID kartu. Pojď, Kelo. Tam jdu. To se rozbije tentokrát. Doufám, že nic. Ale uvidíme. Dobře, jsme v cargo. Nic se nerozbilo. Výjimečně. Detecting a huge biosignature in here. Keep your eyes open. Use your scanner and be careful. Máme si dávat pozor a používat skener. Huge biosignature před nami. Ale jako v každé hře, vždycky se něco rozbije. Pojď tady ještě. Ani šancu nemali vyliahnout se. Jo, tady ten už. Další vrypy zalezeny. Pojď sem. Ti nafleskám jednu. Můžeme vlastně takhle do ní střílet, ne? Jo, tak nemůžem. Dobře, beru zpět. Wow. This reading is off the charts. My scanners are going crazy. Kelo, očekávám nějakého obřího bose. Předpokládám třeba toho, co se na nás koukal na začátku. A není tady to ta naše... Jo, Polaris. Jo, Alien Queen. Kelo, vidíš to taky? To už je trošku větší. Jo, to už je trošku větší. Já jsem hnedka umřel. Já jsem byl na one shot. Jo. Zase. Ty kráso.
Jo, a že vyrostla, to jsme si fakt nevšimli. Jo, Kelo, tady jsou ty výbušniny. Pojď, ale když do toho takhle... Když do toho střelíš, když bude vedle toho, tak jí to dost ubere. Jako už je to složitější trošku, ale pro nás, pro profesionály, to samozřejmě není nic těžkýho. Hezky. Když jsme dokázali porazit Mega Darwina, to je nič. A hlavně Bigfoota. Yeah. Kde máme zkušenosti s tím, jak máme odpalovat výbušniny. Moja, pojď ku mně, já se obetujem. Yes. A ti jsme ji zničili, já jsem to odpálil, nebo ty jsi to odpálil někdo z nás. What? Prýže to nezvládnem chvílu. Co to bylo za blbost? Tak to nás podceňovat. Jaký tunel nám otevřela? Dle mého, když to obejdeme a tady doprava. Jo, já jsem v té šachtě. Není to náhodou přes to? Pojď dolů. Jem. Pojď za mnou. Já to děl to. Tady byly dveře, víš? I see. Jo, a jde vyskočit, pojď. Nice. Jsme zase u naší Polaris. Naší milované Polaris. Tak, porazili jsme Alien Queen, to znamená, že teraz jsme mi královny, alebo? Já raději zůstanu inženýrem, Kilo. Jinak, jak se ti líbila ta mapa? Jak bys ji hodnotil? Jakože čakal jsem vyše jumpscary, ale jinak to bylo úplně v pohodičky, jako upřímně vizuálně to vůbec nevyzerá jako Minecraft. Jo, vizuálně jako určitě jako nejlepší, ty malinký alieni byly dost v pohodě, když si dáváš pozor. A jsem rád, že tam byl aspoň nějaký boss, takže jako za mě hodně zajímavá mapa. Já doufám, že by vám přišla zajímavá, doufám, že jste si tohle video užili. A pokud jo, můžete dát like, pokud jste to náhodou ještě neudělali. Stejně tak se můžete připojit i do týmu Zvoneček a my se s vámi zatím loučíme. Mějte se krásně a ahoj! Hello!